Neymar před 2 lety strašně moc chtěl do Francie a teď strašně moc chce zase pryč z Francie. Když Neymar někam přestupuje, stojí to za to. Kvůli transferu ze Santosu skončil prezident Barcelony Sandro Rossi ve vězení. 2 roky zpátky toužil Neymar po odchodu do PSG tak moc, že se z katalánského klubu vykoupil sám. Přestup do PSG je pro mě záležitost ambicí. Chtěl jsem větší výzvy, než kterým jsem čelil v Barceloně. A moje srdce mi řeklo, abych šel sem, do Paříže. Teď mu totéž srdce říká, aby se vrátil na Camp Nou. Ale proč vlastně? V PSG má privilegia jako nikdo jiný. Dle listu Le Parisien je na trénincích osvobozen od veškerých defensivních cvičení. Spoluhráči navíc mají zakázáno chodit do soubojů s Brazilcem naplno. Oproti svým kolegům nemusí Neymar řešit protokol a na týmové akce si může brát příruční tašky vlastní značky. Největší důkaz o výjimečnosti postavení je ale 1,5 roku stará narozeninová párty. Zatímco Neymar jako jediný dostal po večírku volno, Cavani a spol museli 2 dny po oslavě hrát pohárový duel proti Sošo. Chci, aby Neymar zůstal. A také jsem mu to řekl. Pro mě je to situace jasná. Jenže Neymara Liga A omrzela. Už přes rok fanoušci čtou, že se mu nezamlouvá technická úroveň soutěže, netrestané fauly proti hráčů, cestování autobusem na venkovní zápasy a leckdy ani chování některých kolegů. Neymar může se Paris Saint-Germain odejít, pokud se objeví nabídka, která všem vyhovuje. Zatím ale nevím o tom, že by ho někdo chtěl koupit. Nic se neobjevilo a zůstává hráčem PSG. Barcelona však na přestupu pracuje a zatímco se na Camp Nou snaží dát dohromady více než 7miliardovou částku, Neymar dává najevo, že než ve stínu Eiffelovky by raději pobýval znovu ve stínu Lionela Messiho. Na předsezónní sraz týmu Tomase Tuchla dorazil s týdenním zpožděním. Nový venkovní dres PSG prezentoval značením muže, kterého trápí hemeroidy. Asi nejvíce pařížské fanoušky ale podráždil tento výrok. Nejlepší moment kariéry? Jsou 2. Jednak vítězství na olympijských hrách z Brazílií a jednak remontada, obrat v lize mistrů proti PSG. Takové pocity jako po 6. gólu jsem nikdy předtím nezažil. Bylo to neuvěřitelné. Tak Honzo, dovedeš si představit, že by Neymar pokračoval v Paříži i po tomhle výroku, když řekne, že jeho nejsilnější zážitek je, že vyhrál nebo otočil dvojzápas v dresu Barcelony proti Paříži? No tak to asi není nejlepší signál vůči fanouškům PSG. Ale je třeba si uvědomit, že PSG koupilo Neymara jako cvičenou opičku trošku, jo? Když to řeknu tímto způsobem, protože on v té lize je tam vodí jak medvědy, dělá 2-3 hráče, nahraje, chodí si tam jak chce, publikum šílí, prodávají drezy, sponzoři se radují, protože sponzoři se ozvali jako první, když prezident PSG naznačil, že by Neymar mohl odejít. Tak sponzoři řekli, tak pozor, jsme do toho dali peníze, protože chceme, aby takový hráč byl tady. Mm-hmm. Jenže je tady samozřejmě jeden problém. Oni nechtějí vyhrát ligu o 40 bodů. Oni chtějí vyhrát ligu mistrů. A tam samozřejmě se ukázalo, že on je trošku cimprlich, už po druhé vlastně nehrál kvůli zranění, ale hlavně, protože hraje tímhle stylem, tak to mužstvo hraje jinak s Neymarem a jinak bez něj. To znamená, když přijdou těžký zápasy, tak oni na to nejsou připraveni, protože ty zápasy doma, jako vlastně naznačil, jak bylo slyšet, jako komu se chce do Anže, komu se chce do Montpellier, do Gankam, tak oni vlastně chtějí vyhrát ligu mistrů. A najednou si pokládají otázku, jestli vlastně, a když viděli třeba ten obrat, co udělal Tottenham, jestli Neymar je typ hráče, který tohle to dokáže. No ale samozřejmě je to mnohem složitější, protože oni vyslali signál, že Neymar je k dispozici. Barca pochopitelně čeká, protože nemá ty peníze na to, aby ho hned zaplatila. Takže čeká, že Neymar udělá to, co udělal Rabiot, že bude Adrián Rabiot, který vlastně půl roku nehrál, bude trucovat, protože mu nechtěli prodloužit smlouvu. Takže čekaj, až se vlastně ta částka sníží a budu se snažit z toho přestupu alespoň něco vytřískat. Teď se ozval Real Madrid, že by měl zájem. Ale já si dovedu pořád představit, že bude pokračovat. Konec konců má platnou smlouvu, docela dobrou na naše poměry. Pavle, fotbal je show business a Neymar si myslím, že to splňuje do puntíku. Baví tě Neymar i s tím, co kolem něho je, nebo spíš jako nemáš rád tyhle typy fotbalistů? Jsi trefil hřebíček na hlavičku, protože nad tím celou dobu tady přemýšlím. Já tyhle typy vyloženě nesnáším. Jsou mi úplně odporní, normálně ho proliskal, jak se chová.
protože to je zaprvé ten tým musí být úplně frustrovaný, že oni se z něj můžou posrat z toho Neymara a ten zbytek, co tam dře, jak Bulhaři, tak jako ty co? Ty jako tam nejsou, nebo on to sám neodehraje, že? Přesně tak, ještě tady jedna zajímavá věc. Hráč s takovýmhle přístupem, kolem něj se motá asi 9 lidí, má dokonce, myslím, někoho speciálního na zavazování kaniček. Má specialistu, jo? Má tam specialistu úplně na všechno. A teď máte německýho trenéra. Němci s námi jsou disciplínu a teď vlastně musí jednat s někým, jako je Neymar. To je samozřejmě velký problém v tom týmu. No, jak by jednal s Neymarem Petr Uliční, to já teď přemýšlím. Já teď souhlasím, jsem taky přemýšlel, jestli by ho chtěl trénovat. Ne, já souhlasím tady s panem, teda s Pavlem. Pavel se řek. Žanek, to je Žanek. Žanku. S Pavlem, protože on by mohl vydělat asistenta, mě dělat asistenta, protože takový lidi taky nemám rád, aby ho zestřelil škaredým způsobem, protože narušuje tu morálku těch hráčů. A už byste zase šel. Ne, ano, ano. A oni by mě nutili, aby ho postavil, že jo, no, takže to ne, to v žádném případě. A jenže v Česku to si nedovolí nikdy. Tam přijde trenér a tam je jak v kostele, tam tohle, aby tam ten borec zasil sluchátka, nebo co tam, co ještě tam říkal, že tam ten Neymar udělal. Že má nějaký privilegia. No, tak třeba měl tu narozeninovou párty a druhý den nemusel jediný na trénink. To je strašné. Mně by se docela líbilo, že má privilegia to, ty defenzivní cvičení. To. Jo, no tohle, ale to by bylo to, super. To je špatný. Ten nejlepší útočník musí se... Nebo oni dělají obrané rok, aby se dal preso, ale jenom... Už jste skončili. Ale už tady máme Ibrahimoviče. Co penalty? To je těžké, když mám v té francouzské vzeti vyhraje zápas sám, jako, tak potom nestav ho. Nebo jasně, to je jako, druhá věc. On je tak dobrý fotbalista, že prostě umí hrát ty zápasy. Tam opravdu nastal problém v tom, že dvakrát vypadli v Champions League v době, když on se zranil. On se na tu nejdůležitější část tý Champions League zranil a bez něj to, ten tým to prostě nedal. A to je prostě to byla velká škoda pro Paříž. Já si myslím, kvůli tomu ho koupili. Kvůli tomu koupili a on v sestavě, kdyby byl, tak si myslím, že ta Paříž tu Champions League opravdu může vyhrát, protože mají výborný tým, nemají jenom bezejmenný hráči. Oni jsou všechno taky fantastický fotbalisti, ale on je tak dobrý, že prostě je převyšuje. On je ta nadstavba. On, Messi a Ronaldo jsou tři nejlepší hráči na světě směrem dopředu a to si myslím, že prostě Paříž ví a vidí to všichni. A jak ho mají rádi Pařížané? Jako lidi? No mají ho rádi. Jo. Mají ho rádi i s tímhletím, jo, že nemusí dělat ty defenzivní cvičení a že má to úlevy. Je jedno, to je nenahrává Cavani mu, že jo. To jsme udělali statistiku loni, že on mu z 200 nahrávek nenahrál ani jednou. No. Ale... Ty vole. Jako... Troškej fakt. No. On mezi nima to neklapne moc, no. Na koho se budeš radši dívat? Na někoho, kdo to kope do autu z obrany, nebo na někoho, kdo objede 8 hráčů a dá gol? Těm klukům to je jedno, všichni kupují jeho dresy. On je velká hvězda. To neřeší, jestli. A tohle to lidi mají rádi, jaký ty typy jako. Ale on přestal chodit na tréninky a nějaký takovýhle má problémy, to už. Teď nepodal ruku sportovnímu řediteli po posledním tréninku. Může tam být tahle ta osobní averze, třeba ten důvod, proč že opravdu odejde jako nakonec. Tohle je hrozně zajímavý, vlastně co zmiňuješ, protože PSG nedaří se jim dostat se v Lize mistrů dál. Udělali velmi důležitý krok, vrátil se Leonardo. To znamená posílili roli sportovního ředitele. To je velmi důležitý pro dlouhodobý chod klubu. A ten samozřejmě jako první naznačil, že se mohou obejít bez něj. Což je zajímavé, že jsou oba Brazilci, měli by si rozumět, alespoň co se řeči týče. A mezi nimi samozřejmě je rivalita. Ale zároveň ten Leonardo má velmi dobrou pověst v rámci klubu. A je to velká změna proti předchůdci, což byl Antero Henrique, který se nenáviděl s polovinou Paříže a s polovinou hráčů. Takže nakonec možná se oni dohodnou, ale důležité bude, že ten Neymar nezraní a jestli je dovede dál. Takhle on dohrál fantasticky za Paříž. Vlastně v době, když já jsem ještě byl vlastně v Lencu, tak on hrál a to byl fantastický hráč. Ale když půjdeš do kabiny Paříže a budeš si moct udělat jednu jedinou fotku, s kým si ji uděláš. Tak myslím, že to bude z 90% všichni zestav. Nejdřív zrcadle se sebou. A to musíš jako chválit, jako máš tu ledničku. A pak zavolám, Žany, promiň, Neymare, máš tady tu ledničku, pěkně tady. No ne, ale vy jste odkoučoval 416 zápasů, byl jste v různých klubech, měl jste tam nějakou hvězdu, která měla speciální režim od vás, nebo nikdy? Nikdy. Nikdy. Nikdy v životě to bych nedovolil ani, protože já jsem naopak byl trenér, který jsem péroval nebo zetřel starší hráče.
To málo, které trenér dělá, oni vždycky ty mladí. Mladí byli hodní a teďka právě, když jsem spéroval ty starý borce škaredým způsobem, tak jsem si šplhl u těch mladých a ten kolektiv potom byl takové jednolité a tohle to jako... No proto to jsou ty dva roky vždycky, no. Zaplať mám mu daně, ale...